Základní umělecká škola Hlinsko se jako každoročně i letos vrhla do víru soutěží vypsaných ministerstvem školství pro základní umělecké školy. Vysokým počtem zúčastněných žáků jasně prokázala svou aktivitu a dosaženými výsledky i kvalitu výuky. Obory, které jí v tomto roce reprezentovaly, byly dřevěné a žestěné dechové nástroje, bicí a své kvality má možnost předvést i smyčcový orchestr pod vedením Ondřeje Kozderky. Z okresních kol si první místa s postupem do kraje přivezli žáci Sabina Břeňová za hru na trubku pod vedením Miroslava Jehličky, dále ze třídy Jaromíra Dostála na zobcovou flétnu Anna Kašíková, na příčnou flétnu Tereza Lidmilová a na klarinet Adriana Sitařová a Nikola Bogvajová. Za bicisty pak pod vedením Jaroslava Rojara v krajském kole bojovali Ondřej Novák, Bořek Svoboda a Josef Miška. Kvalitu práce zdejších pedagogů mohou zájemci velmi dobře sledovat na třídních koncertech, kde se představí takřka všichni žáci hudebního oboru. Podrobný přehled těchto třídních koncertů naleznete na webu školy. Velmi oblíbené jsou každoročně koncerty absolventů. V sále Městského muzea se letos uskutečnil 20. března koncert klavírní a 21. května se odehraje koncert ostatních oborů. Rovněž vždy velmi očekávaný koncert učitelů se bude konat, a to 4. května v sále Zušky na Poděbradově náměstí v 18 hodin. Žáky školy bude možné vidět a slyšet i na akcích pořádaných i dalšími organizacemi města Hlinska a okolí. V samém závěru školního roku uvede Hlinecká Zuška ještě jeden velmi významný koncert s mezinárodní účastí, o jehož konání a dramaturgii bude včas informovat. Dále bude na hlineckém Betlémě zahájena reprezentativní výstava výtvarného oboru, a to ve středu 29. dubna v 16.30. V rámci vernisáže vystoupí dechový orchestr pod vedením Miroslava Jehličky. Výstavu s žáky připravují učitelé Eva Jehličková a Miroslav Vodička. Konec výstavy je plánován k 31. květnu. Základní umělecká škola Hlinsko zve závěrem všechny malé zájemce o bližší kontakt se světem hudby a výtvarného umění k talentovým přijímacím zkouškám, které se budou konat do hudebního oboru 13. a 15. května a do výtvarného oboru 22. května.